Takže zdravím lidi a právě jdeme na nový vlog v Bobince. Slavila 70 let a ona to oslaví dneska s námi. Jo! Let's go! Meruna, co mě natáčíš furt? Jdi pryč s tou kamerou. No. Rostocké pole sešlé časem, kam se všichni bojí. Ne, nemusíš ale zatlačit tý výzvrtý zemi. Tlač na záchodě. Nebo tam dám ty, jak se to jmenuje, ty můžu no tapky můžeš, no. Ale zatlačit to, ono to není úplně. Jo, určitě je, dědo, hele, to je dobře. A co to je? To? Ale Vera, to léčivá. Tě vyléčí všechny choroby. Nepotřebuješ lék od doktora by. A je to, přesně nám dělá, že budu žít. Hele, jak je úplně zničený. To je hotová. Tak to hotová, tak dobrý. To je DM. Tak to máš jen. A hostíci máš? No, tam je ponu. Už to zožral. Ne, není tam, a je tady křen taky. Tak já ti ještě ukrojím, jo? Tam je v lednici, nahoře, tam je... Jo, tam je sekana, tak mu ukrojím, to já mu dám... Ta francouzská, nebo normální, nebo to... Je tam francouzská a to... Já už jí mám. Jo, tak můj jdu. Tak, necháme to prek, aby to nehodě nastydlo. Se omluvit lidi za kvalitu v tomto videu, ale bohužel jsem to musel natáčet na mobil. Kvůli tomuto důvodu, že můj foťák se zcela vybil. Generace se dědí z otcera, syna, z matky na dceru. Já jsem ráda, že máme takového vnuka, který... Dědo, to je tvoje návrhu. Který dědo? Dědo! Něčulku na plíškovou, nežím na ní nadáváš a teď jí opukuješ. Vy? Já nevím. Na pochodu. To dáš 140. Máš tu máš. Ty mu dáváš to. To máš. Nebudem dávat prázdný. Já bych se plínku mám. To máš. No. Ne, tenhle mucha je výborný a byl asi před Vánocima 69 korun, jenom. Ne, fakt. No, no fakt, měli ho v akci. Jo, v Kauflandu. Jo. No. Bradlavý muž tady. Jo, ukaž Tomáši, já ti to dám pryč, jak to máš. Že? To popál večer a pak byl ráno a celý týden. Nebo fakt. Já jsem už opravdu, mě úplně bylo špatně, co ty mám pomáhat? Jsi opravdu. Teďka se furt mlátí, jo, v těch filmech. Nezlob se na mě, ale tak dávaj někde. Tak mu udělej reklamu, tak mu to tam napiš. Komiks. Zoušená, proto přišla ta výměna malorážky. Anton Sinapov, který zde zajel ve sprintu životní a výsledek musel zažádat. Z čeho závodu velmi rychle střílel Ole Engel Gendalem za 23.20 vteřin. Prosledování Ondřej Moravec byl Michal Schlesinger se střílel první rozpadla výborně. Za 25 vteřin Michal Schlesingerovi se přece střílí lépe. Děda a televize. Láska nejvíc. Stol. No, já si sednu, ať si se mě sem, já si sednu. Náma toto žrádel. Já si nám pak pivo.
No. Já nemám rád, když si máš tyhle řeči zase. Byl out. Já to nevím, no, ještě by to takhle zahrál. To by bylo ukončení taky, když to bylo. Dívej se, kam už to šlo. No, třeba ta televize. Taky skrý, no. Třeba by to šlo do rohu. To je to, no. Zání do rohu. Ne, to je jedno, hlavně by to zahrál. To je velké. No, tam vletěla mi toho Empireovýho rozhodčího. Na tom bydle. Kde tam vletěla mi? Hele, bum, dobře to doběhla, že teda. To teda jako, ona teda, jak ti říkám, je taková zvláštní, ona... Nechápno vypadá. Hele, teď už si takhle dělá, by to bude dobrý. Ne, tam si nedělá. Ale dělá. Tak to si dělá. Paní sama sobě, tyjo. Dělá, tam už bude dělat. Desert. S banánky a čokoládovými čísečky. Není to všechno. A co je to? Amorovi přelívá tento nápoj. Ne, nechci být. A k čemu to jako máš? Mám to na strašení. Malej děti, až bude Halloween, tak budou ti sladký a ty... Ale takhle straší, ne? Na strašení. Na strašení, možná lidi. On útočí, no. On útočí, hele. A tak. Hasni, hasni. Něco druhým. A málo to svítí, že no. To moc nesvítí, svítí, ale málo. Nesvítí, svítí, málo, jak ani kvítí. Já tam mám taky ten lustr od Renaty. Jo, tak si musím. Když se mám odjel. Jo, tak až pojedem, tak bychom ho tam měli, věděl. Jo, určitě. On je, kolik máte, on je velký dost, teda on má dost, nejmí pět, no. Nebo šest má, no. Tak jak je velký, ukážu. Tady ochutnávku karetní čokolády. Dobrý. Kvalita. To ještě nejepli? Ne. To jsem ti koupila, protože když jenom dělá karty, tak se děda vykoupí svátku. Kartička. Mhm. Hruza. Bláto, vysáme. My to dáme, bubina, my to dáme.